Čus lidi, po dlouhý době tu máme další video ze série jak používat a counterovat různé karty. A dneska se zaměříme na Canon Card. Takže doufám, že se vám tady to krátký video bude líbit a užijte si ho. Canon Card je rychlá jednotka, která stojí 5 elixírů. Má stejný život jako Knight, ale má dokonce větší damage než mušketýrka. Když se Canon Card rozbije, upadnou mu kola a zůstane stát na místě. Tím pádem se z něj ale stane budova a jemu začne ubývat život. Díky tomu ale pak začne přitahovat jednotky jako je Giant. Jeho štít funguje stejně jako Dark Prince. Tím pádem lze Lightningem zničit jeho štít a ne ho celý zneškodnit jako u Battle Ramu. Fireball nebude stačit na zničení Canon kartu, přestože má rozdělený život na dvě části. Budete muset použít raketu nebo Lightning. Vyplatí se to ale udělat jen když na vás útočí váš oponent. Pokud by to bylo opačně, Canon Card vám jako budova stíží cestu ke věži. Můžete uzdravit Canon Card? Pokud je stále klasifikován jako jednotka, tak ano. Pokud ale už stojí na místě jako budova, Heal Spell mu rozhodně nepomůže. To samé je s Clone Spellem. Naklonovat Canon Card je sice možné, ale jen pokud má ještě kola. Jeho klon ale pak bude mít také druhý život. Pokud se rozhodnete Canon Card s něčím zkombinovat, můžete lehce zničit celou taverku. Jedna z dobrých kombinací je třeba s Hogem, protože oproti mušketýrce dokáže Hoga rychle následovat. Pokud je už jedna z taverek zničena, Canon Card položte na druhou kostičku od řeky. Tím pádem ho nezaměří King Taverka a Canon Card dá 1600 damage. Nejúžasnější na Canon Cardu je, že se hodí jak do obrany, tak do útoku. Váš oponent si nemůže dovolit nechat projít Canon Card a musí spotřebovat dost elixíru, aby se jeho damage vyhnul. Na jednu ránu dokáže zabít skeletony, Fire Spirity, Ice Spirita, gobliny, ale už ne třeba princesku nebo Dark Goblina. Canon Card taky dokáže zničit každého garda na dvě rány. Oproti mušketýrce, které to trvá 3, nejjednoduššími kartami na counter Canon Cardu jsou Skeleton Army, Knight a téměř všechny karty za 4 elixíry. Nejlepší kartou na counter samotného Canon Cardu je ale Ice Golem. Musíte si jeho použití ale dobře načasovat. Pokud ho položíte včas, Ice Golem bude tankovat pro taverku a Canon Card po rozbití nebude moct došáhnout na vaši taverku. Pokud ho ale položíte pozdě, Canon Card po zabití Ice Golema bude moct útočit na taverku. Když už nemáte nic jiného po ruce, můžete použít lok na to, abyste Canon Card odstrčili z dosahu taverky. Musíte to ale udělat ještě předtím, než se Canon Card rozbije, jinak vám to nebude fungovat. Tak jo, to by bylo všechno v dnešnímu videu, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr a taky bych chtěl strašně moc poděkovat Dominikovi, který se mnou 2 hodiny natáčel tadyto video. Toto už ale bude pro dnešek všechno a uvidíme se někdy příště.